Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a často se mě ptáte, Vidláku, jak funguje tvůj e-shop se zmijovkami, s žabkami a s vidlávkovým tričkem. Tedy moc často se mě neptáte, ale někdo by se mohl zeptat, tak já vám to řeknu. Protože já o tom e-shopu moc nemluvím, já nemám rád takový ten vlezlý marketing, kde pořád každý den člověk upozorňuje na to, že má e-shop se zmijovkami, s žabkami a s vidlákovými tričky. A taky nemám rád, když někdo někomu každý den posílá e-mail, aby si něco koupil. Takže já o tom e-shopu ani tak moc nemluvím, ale to neznamená, že ho nemám a že nefunguje. A vidle dnes potřebovat nebudeme. Vidláků v e-shop se zmijovkami jsem otevřel zhruba minulý rok před Vánocemi. A když jsem ho otevřel a promluvil jsem o tom na prvním videu o Vidlákově e-shopu, tak se stalo něco bláznivého, protože za první dva dny přišlo asi 20 objednávek a vy jste mi vykoupili všechny zmijovky, trička a žabky mi tam nějaký zbyly. A já jsem z toho měl takovou radost, že jsem hnedka natočil oslavné video, jak je to skvělé, jak vám děkuji, jenomže v té době jsem měl vlastně e-shop prázdný, takže jsem to video neuveřejnil. A potom jsem teda zmijovky koupil a trička zase objednal, vyrobil, jo, takže e-shop normálně fungoval. A jestli vás zajímá, jak funguje, tak funguje a já jsem prodal za tu dobu asi 100 zmijovek. A dneska je takový, bych řekl, sváteční den, protože podívejte se, co dneska nebo přes víkend přišlo za objednávky. Takže máme tady objednávku, jednu černou zmijovku do České republiky. Další objednávka přišla, 4 zmijovky černé do České republiky. A další krásná objednávka. Je to zmijovka červená, zelená a světle zelená a k tomu dvě žabky opět do České republiky. A proč mluvím o České republice? Protože já myslím globálně a já myslím celosvětově. A už se mi podařilo prodat jednu zmijovku do Kanady. Sice se stalo takový nedorozumění, protože ta zmijovka se mi vrátila, ten balíček se cestou poškodil, což nechápu, takže jsem ho tam posílal znovu, takže to poštovní potom stalo víc než zmijovka, ale jedna zmijovka se podařilo protlačit až do Kanady a jednu zmijovku se podařilo prodat do Ruska, do Moskvy. Objednal si Igor a potom poslal fotku, jak jede v autě a má tady takhle na hlavě krásnou zmijovku a lišácky mrká. Takže to mi udělal velkou radost, takže zmijovky posíláme do celého světa. A proč o tom mluvím? Mluvím o tom ze dvou důvodů. Ten jeden důvod je, abych se pochlubil a abych vás upozornil na to, že skutečně existuje Vidlákův e-shop se zmijovkami, protože já o tom ani moc nemluvím, ani nedávám odkazy pod každé video, prostě nemám rád, když se tlačí na pilu. Tak to je jeden důvod. A druhý důvod, chci vás pozbudit, pokud uvažujete o tom, že byste v něčem podnikali, že byste udělali nějaký obchod, nějaký podnikatelský, nějakou myšlenku máte v hlavě a teď si říkáte, mám do toho jít, nemám do toho jít, tak vám říkám, jděte do toho, protože myšlenka prodávat zmijovky je šílená a přesto funguje. Prostě pokud se tomu budete věnovat a pokud to budete mít rádi a pokud vám to bude dávat smysl, a tak ono to časem nějaký úspěch získá. Takže chci vás pozbudit, jestli váháte, jestli něco udělat nebo neudělat, schválně to udělejte, jděte do toho a třeba se to povede. Tak, to bylo dnešní video a po dnešním dnu je opět trochu netaktické upozorňovat na to, že mám vidláků v e-shop se zmijovkami, ale já z toho mám radost z toho, že to funguje a že po světě pobíhají další vidláci, kteří mají na hlavě zmijovku a někteří mají dokonce vidlákovo tričko a žábu. Takže z toho mám velkou radost a o tuto radost se s vámi chci podělit. A potom vás chci tedy pozbudit, abyste se nebáli do sebe blázit
bláznivějšího podnikání vstoupit a minimálně to tedy zkusit. A teďko mám trošku vyprodáno, ale když třeba mi napíšete e-mail na adresu toho e-shopu, tak my ty zmijovky objednáme, trička vyrobíme a pošleme vám je. Takže neváhejte a objednávejte. Tak, mějte se krásně, užívejte si života a ahoj.